Náš republikum, vítejte, welcome and welcome! Jsme rádi, že jste přišli na naši show! Korona prášila! A co, Falusi, co se to děje? Zpátečka! Tady jsem, vlku! Stýskal se ti! Dámy a pánové, nabízím vám tenhle úžasný čarovný elixír, který splní tři jakékoliv přání. Živýho koně, jo, taky moje dětská touha. Taky živýho koně. To všechno bych chtěl na živého koně. Cestovatel. O ano, to jsem. A zažil jste neuvěřitelná dobrodružství. O, ještě neuvěřitelnější. Co bych si tak mohl přát? Koloběžku. Ne, to ne. O, porivy větru. O, chci být ohromný, aby mě ani uragán nesmetl. Moje zadnice jako radnice. Teďka už mě jen tak něco neodfoukne. Cože? Dej to sem, babo! Cože? No. Jeden. Zloděj! Zlodějské! No. Zaplať, nebo nic nebude. Ne. Já už vím. Já chci být šťastný. Milá babi, plavíme se po Atlantiku už několik měsíců. Zabil jsem 4 krakeny a 5 mořských příšer. Je to tady super. Co budeme dělat? Spustte hlavní plachtu. A hlavní plachtu dávno odval vítr. Malá mořská víla. Malá mořská víla. Tak měsíc je hrozně moc daleko. A hlavně celý ze Sejra. Žralok! Babi! Babi! Úhybný manévr! Babičko! Jedem! Malá mořská vílo! Kdy už si mě vezmeš? Posadka! Malá mořská víla! Svatba! A to nikdy! Brrr.